takže právě jsme dorazili na místo, zaparkovali jsme v Mírou a jdeme se tam podívat. Jo? Ale já musím hodně lidí. Takže dojeli jsme na místo, tady jsem opět s Vírou. A právě jsme přijeli teda na místo, nechali jsme si tady věci ve stánku a půjdeme se tady podívat po tom všem, co tady je. A uvidíme, co se bereme. Takže zatím, čau.
Tedy Leoš Klíma. No, chvilku to trvalo, než přišel na to, jak se to startuje, ale nakonec všechno v pořádku a vítězství jisté. Další disciplínou, do které se vrhneme, respektive další borci, které... Go! Ještě počkáme na výrok rozhodčího. Každopádně sami jste viděli, že pokud všechno dobře dopadne, a je to tak, tentokrát si vítězství připisuje zelený tým, bodoval Martin Kalina. A budeme tady mít i borce, který jezdí na takovým tom večerníčkovském kole, na takový jednokolce, ale jezdí mnohem divočeji než takový večerníček. Bike trialovou show mistr světa Martin Šimůnek! Přivezl sebou svýho kámoše, pětinásobného mistra České republiky, který se mi opakovaně pochlubil, že má lepší kolo než mistr světa. Zatímco on má Číňana, tak on má Francouze. Pojďme přivítat muže, který má přímo královské jméno, Vlastislav Kabeláč Čiháček. No a tady na tom stroji, který mi pořád přijde jako večerníčkovský, ale věřte, že na něm uvidíme neuvěřitelný kousky, se nám představí Dominik Bucký. Už fungujeme malinko, ubereme už malinko, ještě dolů, výborně. Tak jo, takže to bylo všechno, já jsem se trošku zase, jako mluvám se, takže ještě jednou Martin Šimůnek, já ten barevnej, Vlasta Kabeláč Čiháček a Dominik Bucký, prosím ještě jednou o potlesk. Já jsem se malinko zprostil, technické problémy, bohužel. Vlasta to ještě poladí. My tam pustíme muziku a v následujících nějakých 25 minutách vám tady ukážeme, nebo pokusíme se ukázat, jak se jezdí, skáká, padá na rypák, na kole, nebo spíš na jednokolce. Kluci, ať jsme vidět, pojďte nahoru. Co to bude? Jízda po zadním, kámo, to umí kde kdo. Vybal tam něco jiného. Pozor, máme tady omezený prostor, tak aby jsme něco neschodili, nezničili. Ale jo, dobrý balans. Teď si dáme balans pro změnu na přední kole. I to se nám podařilo, výborně. Marťas, lehni si na tu figurínu. Prosím tě, nehejbej se. Jo, máme tady hrozně malý prostor. Marťas, kdyby to tady rodiče nebo někoho staršího sebou. Kde jsou? Přihlašte se, rodičové. Když jsem 2 metrový, to je táta, jo? Ten mi dá rozděl přes hubu. Počkej. Dobrý. Takže Marťas, lehni na svý místo. Držám palce, ruce k tělu, nohy k sobě. Dominik Bucký začíná. Martin, dobrovolník Martin ti sám drží palce. Aby to klaplo. Je pravda, že poslední době toho Dominik moc nenajezdil, dělal maturu, ani nevím, jestli proletěl nebo ne. Je to dramatizuje, teď nevím, kdo se klepe, jestli pódium, co si děláš srandu. Kamarády, jak to zastavil, to se jen mu zatleskejte, ne tomu mladýmu. Vlasto neblázni, když palci nedržej. Člověče, Vlasta objede, co vidí. Krásná práce podání Vlasty. Už tam ničí auto. Teďka balans na zadním kole.
kámoče, neklepi se tu. Povedlo se! Teda dokola. Takže kámo, je to na tobě. Všichni tady ti fanděj. Držej ti palce, tady někdo křičí, je to dáš? Je to tam! Na poprví. Kámo, to si pamatuj, to už se nikdy nepovede. A zrovna před váma. Tak a už je tady Vlasta. Nadržený to trialista. Ten skočí na všechno, co vidí, takže kámo, pojď do toho. Krásná práce. Je to tam, co to bude teď? Jo! Já to říkám. Je nabitej frajer. Nádhera. Super. Tak, já si taky vyskočím na tu bedínku, ještě jednou zopakuju. Tenhle ten skok. Budou tady rozházet ty izolety, tyhle. Nesmíte se. Balans na zadním kole. Malá otočka. A ten skok jdou, děkuju. To ticho. Pohradový ticho, všichni čekají. Co tady tenhle týpek bude předvádět. Aj, krásný, krásný. Možná tam drží. Vlasto, co ta lavice? Drží. Tady někdo křičel, ať jedu na auto. Protože už se nemůžu dýchat, tak Vlasta to pušle na bednu a až na auto. Kolik váží, kámo? 95. Kolik nevážím ani já z toho piva. Takže Vlasta jedu na bednu a na auto ještě. Tady chtěli. Ale až se slyšet, aspoň tady v tom rohu, když jste křičeli, že chcete. Kamaráde, je to tam. Slušná práce podání Vlasty, kabeláče, Porčináčka. A balans na hraně, v tuhle chvíli by neměl prasnout řetěz. Jinak je to špatný, krásná. Jdeme znova, 3. Jo, konečně. Už jsem se lek. Nemusím do důchodu. Takže 3, 2, 1. Jo, povedlo se. Momentík. Už jsem to natáčet tady odsad. Proti. Vlasto, počkej ještě. Vlasta se soustředí. Poslední dobrovolník, který by se klepe. Povedlo se. Tak. A ty, kamaráde, máš nejlepší místo. Na tebe budeme dopadat. Zatleskejte mu. Dokud to ještě slyší. Poslední skok. A pak mě odvezou. Pojďte pořádně fandit. 1. Jo, je to tam, ale pozor. Ještě to nepakujte, ty tady je Vlasta, který bude skákat bokem. Sice je nabitej, ale přetrhnout pásku, rozlámat bednu, to je jednoduchý, ale dopadnout na tohohle odvážného chlapce, který si teďka musí toho pinďhora pořádně držet. Nechci na něj helmu. Dobře. Takže pozor. Závěrečná hecovačka pro Vlastu. A pro 5 odvážných dobrovolníků. Naší trialové ukázky na Velkým Lesnickým dni, je to tam. Takže děkuju. Pojďte nahoru, slečně pomůžu. Zatleskejte tady těm